Stonehenge je užitečný v tom smyslu, že podobně jako u pyramid je tam panuje určitá jasnost o tom, proč to lidi stavěli a jak to mohli stavět. Na rozdíl od pyramid je to teda o něco dál v minulosti, ale tak je to v jiném regionu, takže řekněme, my víme, že Egypťané stavěli nějaký solární observatoře, nebo lidé žijící v oblasti Egypta stavěli nějaký sluneční observatoře 1500 let předtím, než začali stavět, nebo než stavěli pyramidy. A plus minus autobus. A samozřejmě lidi, kteří stavěli Stonehenge, tak to stavěli nedlouho před těmi pyramidami, ale v nějakém jiném regionu s nějakou jinou svojí developovaností, jak řekneme česky. No, ve stavu vývoje, ne? V jakým byli? No, ve stavu vývoje, ano, něco takového. Vyvinutostí tak, asi. Vyvinutostí, děkuji. A jakože prostě ti lidi tady byli o něco víc vědláci, než byli Egypťani, a byť oba byli tak trochu jako vědláci. A opět teda jako se podíváme, když se podíváme prostě, jak se to stavilo. Z toho, co samozřejmě co víme, jak se to stavilo, tak v první řadě, proč se to stavilo. Když jsme to nakousli u zase jako pyramid, my víme, slide 13 když tak, my víme, že spousta těch civilizací, která se nějakým způsobem teprve rozvíjí, nedávno objevili zemědělství, případně třeba ještě neobjevili zemědělství, ale už nějakým způsobem objevují, usazují, nějaký metamorfuje se to z toho období lovců sběračů do těch období těch trvalých sídlišť, tak zjistí z nějakého důvodu, že je docela dobré vědět, jaký je zrovna datum a jaký je zrovna kalendář. A ono to třeba tady to strašně jako plísnil právě Vojnár ve své knize, proč museli ti lidi stavět Stonehenge, když logicky se obešly stovky a tisíce let předtím bez kalendáře, proč teda museli ty stovky let stavět to Stonehenge? Si to jako nemohli osít bez toho? No jako asi mohli osít bez toho, ale zaprvé zase je ta nějaký kulturní tradice, nebo řekněme kulturní tradice a zároveň tu z toho, kdo to postaví. A taky je to o něco, řekněme, metoda poznávání zase vesmíru a zase nějakým způsobem i metoda, jak se stát, řekněme, nesmrtelný v nějakém metaforickém smyslu slova. A zároveň je to i, řekněme, nějakým způsobem konkrétnější kalendář, který domoluje, abyste do toho třeba zapisovali. Jako ne dnes, když jaksi je to chráněná památka, ale tehdy jste si tam asi mohli dělat ty čáry jako jasněji a někdo to mohl říkat někomu dalšímu v okolí. Jako, tak dneska už jsou poměrně jako jasný a je jich spousta interpretací toho, jak se Stonehenge používal jako kalendář. Pravděpodobně podle nějakých těch zkrátka nejznámějších výpočtů, ale říkám, je jich spousta. A to reprezentovalo jeden měsíc, kde byly 3 týdny a každý měl 10 dnů. Takže nějaký systém, který se objevuje třeba i v Egyptě a pravděpodobně v nějakých jiných civilizacích. A zároveň, podobně jako jsem už zmínil předtím, my víme, že zase nějaké jiné kultury stavěly podobné věci podobným způsobem v podobných částech světa v podobné fázi svého vývoje. A jak jsem zmiňoval metodu indiánského kruhu, tady to je to období, kdy ti lidi zjišťovali, že to takhle zhruba funguje. A prostě, že když v téhle fázi roku jsme v téhle, stojím na tomhle místě a ten stín takhle dlouhého kamene, a nedáme tam tyč, protože chceme, aby to vydrželo prostě i až pro moje děti a děti mojich dětí, tak tam dáme velký balvan a ten tam vydrží o něco díl než prostě tyč. Tak jako v téhle fázi je dobré zasít a je dobré, aby to prostě nezapomněli ti potomci. A my známe solární observatoře ze spousty dalších částí světa. Je tam Göbekli Tepe, což je v podstatě 9 000, 10, 11 000, nějaký, já si to vždycky přeřenulo a bez přeřenulo. Je to na přelomu paleolitu a neolitu, je to dvakrát starší asi než Stonehenge a je to jako, taky v podstatě série kruhových věcí z kamene, které vytváří nějaké věci a je to zároveň chrám, zároveň je to pravděpodobně nějaká observatoř, zároveň to součást té svojí kultury. My víme, že u Stonehenge si třeba tehdejší kultury vyměňovali, no, lidé, kteří tam žili, vyměňovali věci. Jakože to nebyl jenom kalendář a zároveň to bylo místo pro setkávání a obchod a třeba hledání jiných žen, než jsou ve vašem bezprostředním okolí, třeba v rodině, jako nějakých jiných. Lidi věděli, že není úplně dobré se pářit. Prostě old school verze mamky z vašeho okolí, ano. Jo, ano, no, já jsem chtěl říct náměstí, ale může to být i takto. A já, jak vím, že třeba prostě jak že jsou třeba prostě nějaký konkrétních nálezek, u Stonehenge prostě bylo, že v některých těch částích jsou byly artefakty typičtější pro ženy a v některých byly artefakty typičtější pro muže. Takže prostě jako tam asi probíhaly v podstatě nějaké jako kontrolované randění mezi tím, nebo možná jako samozřejmě těch možností bylo víc, jako co tam mohlo probíhat, ale pravděpodobně je jeden z těch důvodů, proč oddělit ženy a muže, se jako sám o sobě jak se nabízí, že mělo nějakou pářící vlastnost, nebo jak to říct normálně. A zároveň teda jako řekněme tak dobře, jako bylo to multirole, bylo to multirole v tom smyslu, v jakým to mohlo být, jo. A říkám, pozorujeme podobné věci a pozorujeme podobné věci nejenom u Göbekli Tepe, ale zároveň vlastně pozorujeme i nějaké podobné věci u těch mohyl, který jsem zmiňoval v té Jižní Americe, starý 300 století, což tak jako nejrecentnější mohylové kultury, které jsou ale samozřejmě zhruba na úrovni prostě jako přelomu paleolitu, neolitu. Oni jako taky stavěli ty mohyly v nějakým konkrétním tvaru, který surprise byl v podstatě, řekněme, kruh nebo elipsa, něco jako takovýho, jo. Takže to je zase prostě nějaký vzorec, který lidi tak nějak jako postupně dělají a můžeme se jako třeba zabavit o tom, proč to dělají, a určitě na to bude existovat nějaká úžasná konspirační teorie, že za to prostě můžou nějaké geny, co nám nastřelili Anunnaki nebo něco takového, ale jako není na tom vlastně nic moc zvláštního, proč lidi dělají. Je to portál kůle... přirozeně. Samozřejmě, přirozeně, logicky je to může být. Jo, a co je můj prostě jako nejkrásnější prostě příklad je, a nevím, jestli to tady prostě je úplně dobře vidět, ale Chankillo je nejstarší vlastně snad předkolumbovská americká sluneční observatoř. A krom toho, že to teda jako vypadá opět zhruba jako Stonehenge, protože prostě pokud chcete stavět kameny něco, co je trochu opevněné a to je všechno, tak jako to zase vytváří nějaký podobné tvary. Takže vlastně Chankillo je rozložený z dvou částí, je tam jedna, a je to zase jako nějaká sluneční observatoř a tentokrát prostě nelze pochybovat o tom, že to je sluneční observatoř, protože v jedné části toho máme opevněný kopcový chrám, můžeme říct, že něco jako podobného. A v druhé části naproti tomu chrámu máme v podstatě takovou sérii, druhý kopec, na kterém je série zubů. A podle toho, v jaké fázi zrovna jako, když ráno stoupá slunce, v jaké fázi stoupne od toho či onoho zubu, tak vlastně jako dá určit, jaký je období roku, čili prostě jestli je tam nějaký slunovrat a podobné jako věci. A zatímco u Stonehenge se prostě dá spekulovat o tom, který kameny se nám ztratily a jestli prostě některý jako nezmizely nebo některý nepřibyli naopak a jestli to, jaký to má teda konkrétně smysl. Tady prostě specificky vidíme místo, kde se objevuje slunce v různých částech roku a je to jako s tím postavené nebo spíš do toho vyryté a jako je to zjevně solární observatoř, jako nedá se tam, asi by se dalo třeba říct, že to je obrovská pila teoreticky nebo spodní trup kosmické lodi, která takhle brzdila nebo se takovýho, ale jako interpretace to měli jako jasné. To bez pochyby, no. A takže jako vlastně solární observatoře se objevují v průběhu historie mnohokrát a je problém si představit vlastně, proč zase jako Stonehenge nemusela být solární observatoř. Vzhledem k tomu, že víme, že jich existuje, že podobných budov existovalo spousta. Prosím, když tak Jerona o slide 15. Samozřejmě, když se podíváme na Stonehenge, zase, když budeme ignorovat ten kontext, historický, nálezový, jakýkoliv, tak Stonehenge je úžasná divná stavba, která proč to potřebovali. Pokud budeme ignorovat, že tady těch nějakých megalitických kruhových staveb existovaly stovky a tisíce v historii, a jenom prostě v Evropě známe celou řadu podobných budov staveb, akorát, že spousta z nich byla ze dřeva a nedochovala se ve stejné míře. A nebo třeba jenom v Anglii známe 1000 kruhových tady těch podobných staveb kamenných, které mají různou, řekněme, mají různou architekturu v tom smyslu, že ty kameny můžou být v nějakým různým odstupu, v nějaký různý hustotě a můžou mít nějakou různou symboliku pravděpodobně, ale jako zjevně jich je tam prostě 1000 a není to něco, co by nemohli lidi stavět, až když prostě přihlédneme tak si k tomu, že to asi na to opět prostě měli nějaký staletí, že to byl zase nějaký zjevný trend, nějaká, řekněme, móda. A když se na tohle podíváme, tak buď budeme akceptovat, že všechny ty budovy postavili mimozemšťani, nebo postavili jenom Stonehenge a ty ostatní teda jako lidi postavili sami, nebo není zase potom jednodušší se obejít jaksi bez toho, že to postavili mimozemšťané úplně a byla to jenom divná tradice pro nás, aspoň teda pro nás divná, toho, že lidi chtěli teda mít ty kalendáře a třeba si tím zároveň dokázat, že tady moje největší samec ve svojí smečce, protože zvládl postavit se svými kamarády svojí firmou nebo něčím takovým tady ten velký kruh a proto nyní může mít více žen než ostatní nebo něco takového a... No, což to zrovna u toho Stonehenge, pokud se nemýlím, tak tam je zase jedna z těch hypotéz toho, kdy se vlastně tam hází vliv na jinou technologii nebo jinou civilizaci, ta skutečnost, že prostě jsou to velký šutry. A problém ani tak není v tom, že by to snad měli budovat jako mimozemšťané třeba, ale spíš v tom, že poskytli technologie nebo něco, nebo že tam bylo něco víc než technologie, což mnoho tady těch lidí rádo zapracovává do svých hypotéz. Aniž by jim to nějak extrémně vadilo, tak skutečnost, že třeba lidé disponovali levitací. To jsem četl, že bylo poměrně běžný ohledně Stonehenge, bylo to poměrně běžný, když prostě nebyla úplná jistota, tak pyramidy byly levitovány, Stonehenge bylo levitováno, cokoliv, co bylo velké, Baalbek, třeba k tomu jsme se ani nedostali třeba jednou, tak velké kameny byly levitovány. A tady v tom je právě hrozně zajímavý. A to byla ta logika, se kterou já jsem třeba když si přijímal ty informace a se kterou to je i dneska prezentovaný, že my to bereme tak, že je to prostě velký kámen a lidi nevědí, co s ním, že jo. Prostě pro jeřáb je to problém, řekněme třeba dneska, nebo by to bylo relativně náročné. Podívejte se, co všechno by bylo potřeba, museli byste si pronajmout takovýhle typ jeřábů, takováhle firma by to musela udělat, aby to bylo náročné, jak by to bylo těžké tehdy. Ale ono právě zase se zapomíná i u toho Stonehenge, i u jiných staveb na to, že lidi byli poměrně vynalézaví a že si našli způsoby, jak s tím kamenem pohnout, jako umístit na to místo a tak dál. A tady v tom případě mi přijde, já třeba mnohem víc, nebo takhle, mnohem víc člověk to začne vnímat, když to jsou pyramidy, Stonehenge, cokoliv, když začne sledovat, co třeba takový Římani nebo Řekové, co vlastně už uměli. A já třeba na tady to mám skvělou knížku, kterou bych jenom doporučil. Já myslím, že už jsem to párkrát říkal, ale ono to opakování matka moudrosti tady v tom případě. Technika v antice. Jo. Technika v antice je to knížka, která je dostupná v češtině od Brzicech. Je to správně. A ta vyloženě vysvětluje různé koncepty toho, jakým způsobem Řekové, je to myslím, že je to relativně klasický období, nechodí se do starověku jako hardcore starověku, ale prostě řekněme klasický Řecko a Řím, tak se chodí do různých typů architektury, transportu, stavitelství a tak dále, od prostě vytváření oblouků, vytváření jeřábů, transportování těžkých nákladů a tak dál. A je to vyloženě popsaný ve nádherném detailu. A myslím si, že nejenom lidi, kteří ocenějí, kteří mají prostě rádi stavbařinu, řemeslo a tak dál, ale zároveň i zájemci o přízemnější vysvětlení archeoastronomických hypotéz. Tam najdou způsoby, jak úžasným způsobem se byli lidi schopni poradit s geometrickýma, matematickýma i praktickýma problémama. A právě tom, i přesto, že to nutně nevysvětluje třeba stavbu pyramid nebo Stonehenge, tak na to jsou zase samostatné jiné práce, tak jsme schopni vidět, jak 2000 plus let zpátky byli schopni uvažovat nad komplexníma problémama a prostě to řešení vymysleli, ne tak, jak bychom tomu šli dneska, kvůli tomu, že chceme stavět už jiné věci a že máme jiné technologie, ale prostě našli si tu cestu, což je podle mě jeden z těch základních aspektů archeoastronomické hypotézy, který je potlačený. Kdy v podstatě nepřikládáme předchozím civilizacím a lidem schopnost logicky uvažovat a řešit problémy za účelem, který se tedy my se teď nechceme stotožnit. Což je takové jako alfa omega absolutně všeho, snažíme se na to napasovat naši kulturu, naše důvody, naše chápání světa a bohužel skrze mnohdy blbý překlady. No. Takže zmínil třeba vědní o Stonehenge, co jsem četl kdysi, tak bylo samozřejmě, tam je do toho často vázaná magie a levitace. Vyloženě prostě je to tam jako hozený, že prostě takovýhle zvláštní šutry musel být levitovaný. Nebudeme řešit mnoho různých způsobů, jakýma mohlo být dosaženo takovéhle činnosti, třeba skrze spolupráci různých společenství, které vlastně mohly i přispět k rozvoji tehdejší společnosti, což jsem taky už si nebavím zdroj, ale vlastně se hypotetizuje, že právě takovýhle velký projekty mohly být sjednotícíma prvkama pro celý generace. V podstatě, že se budoval společný projekt, který mohl třeba působit jako určitá mírová forma soužití, můžeme říct jako právě ten hub ekonomiky, společnosti a náboženství v jednom místě a mohl to dál rozvíjet. Takže jo, zase je to možná i o tom, co vlastně člověk v tom chce vidět. Pokud chci vidět ve stavbě Stonehenge nebo pyramid nebo čokoliv jiného nějaký nadpřirozený síly, případně mimozemštění nebo jinou civilizaci, tak je tam uvidím. Podle mě to samozřejmě může fungovat obrácně, ale pak bych si troufl říct, že Okamova břitva je tady v tom trošičku lepší přístup ve stylu jednodušší tvrzení, pro který máme větší množství důkazů a zapadá i spolu s ostatními důkazy do sebe, je pravděpodobnější. Já bych možná jen tady v tom zmínil, já předpokládám, že ta kniha by se dala zhrnout ta v antice tím, že páka umí hodně? V podstatě. Jo, páka je super. A páka umí opravdu hodně a víc, než byste možná očekávali z toho, že ji asi znáte jenom, já nevím, ze školního hřiště a koupačky. Ale... Dejte mi pevný bod a postavím Stonehenge. Tak. V podstatě jako jo, ale s tím se prostě, tím, to je úžasná věc, jako tím se dá zvedat a i jako velice samozřejmě těžký břemeno a asi by na to byly jako hezký zase nějaký gify nebo videa. Já jsem to teda měl gif na to, jak hýbali sochama z Velikonočního ostrova pomocí lan a jako je taky v podstatě něco, co by co jako dává logiku a se to jako zvládnout pomocí lana a dřeva a páky, prostě jste schopni postavit dost velkým časem a jo, zase jako ne prostě jako za týden nebo za rok, ale jako já nevím, ty zmínil Baalbek, to je to, jak to stavěli 200 let nebo 100 let? No. No, jako ano, jako takže prostě jste schopni stavit prostě velké věci a 800 tunové základy chrámů a kameny a tak dále, ale jako potřebujete na to prostě nějaký čas a tady v té době to úplně nebyla limitující kritérium. Já jsem chtěl ještě zmínit k tomu Stonehenge. Vojnár teda, jako, což byl ten můj jako daddy, co mě jako dostal do tady toho, tak ten zmiňoval úplně jiný důvod v UFO Bible a konec světa, a proč potřebovali Stonehenge, nebo v nějaký svý příbuzný knize, nevím, jestli to bylo přímo tady v té, ale jedný z nich to bylo, že to je samozřejmě, že ten důvod, proč to stavěli, není, aby věděli, kdy osít, ale že to je pomník doby, kdy naposledy kolem země prolétla Nibiru. Že nám to teda jako říká ten, že nás to varuje, abychom byli připraveni na další průlet, který nastane v roce 2012 samozřejmě, takže... Jo, přirozeně. Což jako dává v podstatě smysl, pokud zase budeme ignorovat, že existuje spousta jiných megalitických staveb a velmi podobných solárních observatoří ze zbytku světa, tak jako pokud bychom přijali, že Stonehenge postavili jako varování a pomník pro budoucnost, jo, jako v Mass Effectu v podstatě jako monolit, varující před příletem Reaperu, tak před příletem Nibiru. Tak proč známe prostě 1500 let starší egyptský solární observatoři, které vypadají v podstatě jako Stonehenge? Proč známe, já nevím, 3000 let nebo 2500 let mladší Chankillo v Jižní Americe, které vypadá jako Stonehenge, tak trochu jako jo. Proč dáme spoustu jiných staveb, které vypadají jako Stonehenge, v tom smyslu, že to jsou nějaký rohy, kde jsou kameny, anebo tam byly dřeva. No. Víme, že tam byly dřeva prostě z toho, že tam byly nějaký kůry, které vznikly zhruba v podobné době. Jako tak, buď zase jako, lidi byli strašně nešikovní v tom, že nám to jako mohli třeba napsat, že se blíží Nibiru, a proč to teda dělali v úplně jiných dobách, jako někteří teda upozorňovali na Nibiru o 15 let jako po Stonehenge, někteří 15 let před Stonehenge, nebo prostě přijmem zase jako na... Možná přijmem, že to prostě bylo observatoř, no. Z toho Nibiru je jako řada problémů, ke kterým se dneska už asi bohužel nedostaneme, protože to téma je už asi obsáhlý, ale hodně stručně, pokud lidé neslyšeli o Nibiru, Nibiru má být údajně planeta, ze které pocházejí právě takzvaní Anunnaki, což jsou teda vlastně mimozemštěné, který měli přijít skrze sumerské legendy, vlastně tam to má být zobrazený podle Zachary Sitchina na Zemi a nás tady stvořit a ovládat lidi. Prosím? Podle Sitchina, ano, je dobré. Ano, podle Sitchina právě. To je docela důležitá věc, protože obecní důkazy o Nibiru neexistují. Interpretace Nibiru, tak jak je šířená skrze internet, je práce Zachary Sitchina a byl mnohokrát kritizován za to, jakým zvláštním způsobem byl schopný zprznit tady tu ideu. Myslím, že tady ta planeta podle něj, jestli se nemýlim, má vlastně se vzdalovat do vzdálených končin naší sluneční soustavy a následně se vracet s periodou zhruba 3500 let. To znamená, že je to tak jako zvláštně se to lidi snažili navázat na různé katastrofy, které se v historii děly. Snažilo se to právě dostat jako příčina, co já vím, výbuch Téry, ergo rovná se jakože Atlantida, což je zase jiný příběh. A vlastně ten Bronze Age kolaps, takzvaný, to znamená ten zánik ve 12. století před naším letopočtem, že měl být vlastně jako vlivem zase příletu Nibiru. Ovšem, když se na to podíváme a snažíme se zoufale to navázat na různé části, aby to vyšlo do toho roku 2012, což tuším, že i on teda tvrdil. Jak si nepřiletěla teda Nibiru. Ale ono zase, oni se ty zdroje internetový hodně rychle updateovaly, že to bude zase jiný rok, tak jak ostatně to bývalo. Ostatně měla přiletět už v tom roce 2005, ne, když Ty jsi to řešil kdysi dávno. Ano. Takže pro základní problém je v tom, že většinu tady těch věcí z pohledu zdrojů vyloženě fakt vytvořil Sitchin. A i přesto, že to k němu není mnohdy jako vázáno, to znamená, že i Ancient Aliens i mnoho dalších zdrojů bude citovat Nibiru jako něco jako fakt, něco jako další historický fakt. Ten Vojnár zase může být brán jako další zdroj. Ve skutečnosti všichni vychází z toho, jakou freestylovou interpretaci těch překladů, těch textů ze sumerštiny si vytvořil Sitchin. To znamená, že tam je fakt jako smutný, kolik tady těch fascinujících hypotéz, kterých je plnej net, ať už se vážou na Sumer nebo na Stonehenge, stojí a padá na tom, s čím přišel Däniken a Sitchin v podstatě. A to ještě Däniken byl Chariots of the Gods, to znamená Vzpomínky na budoucnost, vyšly tuším někdy v 68. nebo 9. Zatímco Sitchin publikoval v 70. letech, takže ještě do velké míry můžeme brát skutečnost, že Sitchin byl do jisté míry inspirovaný ještě Dänikenem, který zase nebyl první, on zase částečně vycházel z tezí Velikovského a dalších lidí a v podstatě ta představa těch prastarých ras a mimozemšťanů se jako zkombinovala vlivem teozofie v různých státech a následně vytvořila jako představu Hyperbory a Atlantidy. To bylo přelom 19. 20. století a na základě toho pak vzniklo nějaký sci-fi a z toho všeho jako na té hypotéze to vystavil Däniken a Sitchin, takže jako jo no, takže pak když čteme o té Nibiru, že vlastně je to teda odkaz, že vlastně Stonehenge je odkaz Nibiru, tak si musíme uvědomit, kolik lóru a kolik sci-fi příběhů tomu předcházelo a kolik ohýbání jako historických záznamů, než bychom mohli tady to přijmout vůbec jako jakkoliv jako legitimní hypotézu. No. A nebo to celý přeskočíte, přečtete si tu knížku, nebo si poslechnete Ancient Aliens. To taky stačí. Mně se na tom právě líbí, jak toto Ancient Aliens už prostě mytologizuje to, co si jako teda jako vymyslel Sitchin, by samozřejmě jako říká, že na něčem stavěl. A jako vždycky se na něčem staví, prostě nezdal se to jako z éteru, ale to prostě mytologizuje víc a prostě to, co dřív by jako si člověk řekl, OK, tak jako tady to je třeba jako divný a třeba jako kdo ví, jo, říkám, já jsem jako taky prostě malý říkal, tak třeba jako tady byli, jo, já nevím, jako, ale logiku to nějakou má, ale prostě teď už je to jako fakt vyloženě ten lore, kde jako tohle jako víte Nibiru a souvisí to prostě Anunnaki a pyramidy a já nevím, co si všechno dalšího, jo, zatímco akorát teda ten 2012 to jako trošku jako pocuchal, že se to jako nepřišel na ten konec světa, ale ale oni se hrozně rychle otřepali, ty lidi. Hrozně rychle se otřepali. Já jsem četl tu knížek, který směřovali k tomu roku 2012 a některý absolutně přirozeně přešli, no tak je to 2020, no tak je to 2030, ale lidem to nevadilo. Prostě ty samí autoři, kteří prostě propagovali tady ten, ať už to byla různá forma konce světa, nebo příchodu mimozemšťanů, což třeba prostě Däniken, že jo, směřoval k tomu, že jednou se vrátí, to je jedna ze základních Dänikenovských tezí. Že prostě mimozemšťané tu byli a jednou slíbili, že se vrátí. A to, že se vrátí, měl být teda ten rok 2012, protože končí majský kalendář a další ukazatele. A následně to teda přešlo a mnoho těch lidí absolutně nádherně akrobaticky to teda odmyslelo a řeklo, no to jsou určitě nějaké chyby tady v tom a možná špatná interpretace, tak to bude 2020. Prásk, nebylo, dobře, tak to bude 2030. Někteří šli až do roku, někteří si to pojistili a když nevyšlo 1-2 ty konce světa, tak už mají knížky o roce 2050. A zase jako, že jo, no tak hod, prostě jak můžete tvrdit, že to tak nebude po 150. že jo. A někdo jde do roku 2050 a řekne, well, no tak dobrý, no. Tolik nejnovější novince na kanále Vědátor. Pokud se vám líbilo, dejte like, koment nebo přímo odebírání našeho kanálu. Pokud se vám ve videu něco nelíbilo, taky to napište do komentáře a minimálně nám zvýšíte dosah, ale třeba se i napravíme v budoucích videích. Na viděnou.